Čus, já jsem Šuvrejka a dneska bych vás chtěl pozvat lidi na dnešní silvestrovský livestream, který bude dneska probíhat v 7 hodin večer na mém Twitchi, který máte teďko dole v popisku videjka. Budeme tam hrát Beat Sabera ze začátku, potom si zahrajeme nějaký Roblox, možná Minecraft, něco ještě uvidíme, ale bude tam se mnou i Maki, takže určitě bude sranda. Zároveň tam budeme mít takovou akcičku, že budeme momentálně mít konečně po dlouhý době panáky na streamu, takže budeme, ano, budeme samozřejmě slavit Silvestra tím, že budeme se opíjet za donaty, ano. Takže určitě doraž, bude sranda, dneska v 7 hodin večer, doraž, dole v popisku videjka máš odkaz a jo, nastav si nějaký upozornění, ať na to nezapomeneš. Já bych si to třeba nastavil, protože já vždycky na tyhle ty věci zapomínám. Takže v 7 hodin doraž a budu se na tebe těšit. Tak zatím se měj, čus.